Dobrý, já to udělám teda, zkusím nějak udělat podle sebe. Co za bomba tady? Jep. Dobrý, stihl. Tak, No, stihl tady. teda. Nemůžu pomoct bombama, když jo. Ty vole. Budu fáze. Kurva. Na zelenou, lidi kolem zelený. Bacha na ty fleky na zemi. Bombonky. Dotažený. A bude puls. Na ty fleky, od fleků. Konce sekunda. Jdeme. Kdo může, jak se dejte potky druhý? Cooldowny po případě. Pojdu bomby za chvíli. 20 sekund na tady. To bacha. Ty vole. Vezmu tady tu bombu, vezmu ji. Neměl si to už tahat náhodou? Jdeme, teď po bombách, jdem. Bacha na ty ostny ještě. Jo. Ona tady, ty tam. Pojďte se rozestavit kolem bose, bacha ještě kotouč tam je. Budou mini, pojďte trošku blíž bosíkovi. Jsou tady. Rozestupy. Bacha na ty ostny, zdrát ostnů. Jo, lipo. Bubu! A špekon. Pomož někdo s bombou tady. Zvládnu určitě nějak. Dobrý, už pomohl tady, se tady jel.
Doplním manu. Kdy bude fáze za chvilku? 5 vteřin ještě. Teraz postavte možno krivo, lebo za vás neodkopol za prehraní. Jo, teďka on je trošku vlevo, jo, lidi. Pacha bude kopat. Tahám. Tahej. Backlink. Rozestupy. Ty vole, přeze mě to táhneš, když to tahám. Kolik mě prdel, tam to vzadu. Jdem. Já mám ještě 10 sekund. Rozestupy, rozestupy. 6 sekund, 5 sekund, 4 bacha, ještě bude puls. Je to tam. Rozestupy. Kurva. Ještě 5 sekund, hovno, kecám. Tady je ještě ta bomba. Kde boss je, boss už iba stáť a zabiť. Jdeme. Rozestupy kolem bose. Rozestupy. Použijte klidně, co už máte ještě, jo? Natajte si je. 5 sekund. Dával jsem předtím. Rozestupy. Vybíhat z toho fleku, jo? Hlavně před ostnama. Versek, 50 sekund, čas máme. Pojď, vole. Bomby, pomožte s Nemůžu bombama. pomoct bombám. Jednu Pomožte musíte s asi. bombama, Náš. pomožte s bombama. Vezměte tu Dole. bombu. Tady dole. Jedem. 30 sekund, jedem. Dávám Rozestupy. 3%, jedem. rozdej sektor 06, jestli máš. Cooldown. Dávám nějaký healy. Jo, cooldown. Procento. Opadne 13 sekund ten rage, jedem. Nice, nice. Yeah. Jo. To naše, to naše. To? A To kde můžeme to? spát, ty vole. 10 vteřin před berserkem, tak to je masakr. Ty vole, vrystě. Fotečka, pojďte na fotečku. Jo, kaťata. Kaťata. Ty vole. Někde od té modrý třeba se pojďte rozestavět. Lamovina jde, Ruben. Jo, jak jsi to tam přeze mě táhl, jsem myslel, že tě roztrhnu, vole. Ty vole, já jsem to tahal u zdí, abych ohrozil co nejméně lidí. A mně to je prdel, vole, já jsem v tu ranu jak dopadnu, tak točím hymnu. A tak, no, jsem tě ani neviděl, že jsi ve vzduchu, jsem běžel hnedka pryč. Jo. Dobrý, ne, mě to nic neudělalo, já jsem se Podle laser teď nám nezabijete vtedy, keď sa dotýka zeme, až tam robí ten nič. Jo. Takže jsi mě vlastně osočil úplně zbytečně. Jo, Tak moc z těba tahá, to nevadí, ty musí nesmyslet, když se dotýka zeme. Tu nějaký klot, ty vole, kde je nějaký mail, vole? co je tam ti dva, vy furt na to nekliknete? Já už jsem to dal.